definici automatické kresby je hodně. Použila bych vlastní vyjádření, je to obrázek z podvědomí člověka. Umí si člověk nakreslit i sám a já samozřejmě kreslím i ostatním automatické kresby. Prostřednictví automatické kresby je možno řešit zdravotní stav, vztahy v rodině, i osobní vztahy, práci, i nějaké jakoby sny, o kterých člověk neví, ale přitom je tam má v sobě. Zhrnu to, co řešíme v běžném životě. Moje cesta k automatické kresbě začala tím, že jsem měla obrovskou chuť si koupit pastelky. Nějakou dobu jsem se přesvědčovala, že to je jenom pro děti. Pak jsem poslechla svůj hlas, ty pastelky jsem si koupila. Zjistila jsem, že ruka maluje sama. Malovala jsem asi 2-3 roky, než jsem zjistila, že se jedná o automatickou kresbu. A že se jedná o kresbu, kde je soustředěná energie a je možné tou kresbou i podpořit jednotlivce, že jim to navodí dobrou náladu, že se jim to líbí. A ten výklad k těm obrázkům, že to má význam, co v tom je, to přišlo později. Vyhledávají mě lidé, kteří jsou tomu jednak otevření a jednak vnitřně ví, že si potřebují něco vyřešit. Stává se mi i, že se na mě obrací lidé, kteří vyloženě by to formulovali slovy, přitahujete mě jako magnet, já vím, že vy mi dáte odpovědi na mé otázky. Je to o důvěře, protože ta kresba to je hodně intimní záležitost a v tom obrázku je úplně všechno. Je několik variant, ukázka, co jsme teď viděli, tak byla individuální terapie, to můžeme nazvat, nebo individuální sezení, konzultace. Probíhají i skupinové, tam to kreslení jeden druhému podpoří, takže jde to i rychleji. Zabere to trošičku víc času, ale je to pro ty klienty stejně přínosné. V budoucnu to budu směřovat samozřejmě i na firmy, to znamená na firmy, které chtějí, aby se zaměstnanci cítili dobře, protože kreslením jsme v pravé mozkové hemisféře, trošku se uvolníme, je nám dobře. Takže aby si každý tu kreativitu našel, nemusí to být jenom v kreslení, je to i v tanci, ve tvůrčím psaní, ve focení, protože v dnešní době je potřeba vyrovnávat to napětí a ten stres vědomně tím, že opravdu, nebo sportu, tancu, že tady tomuto se budu věnovat. Kreslení je určeno pro děti od 3 let až po seniory. Mohou kreslit také tělesně handicapovaní a mohou kreslit také lidi s duševními poruchami. Ráda bych zmínila, že jsem prošla sama autoarteterapií. To znamená, v minulosti byly záležitosti, které jsem řešila a prokreslila jsem se tím, abych sama byla v rovnováze a můžu i říct, že to studuji jako obor na Masarykově univerzitě. Expresivní terapii se zaměřím na arteterapii. Automatická kresba je založená na barvách. Barvy, které se vyskytují v kresbě, tak se nám vyskytují tady v těch energetických centrech, říká se tomu čakry. Má to každý, jedno jaké národnosti pletí, mají to všichni. Já umím kreslit tady ty stavy těch center pastelkami, tady postupně beru barvy podle těch center až po tady tu fialovou, případně magentu. V jakém stavu ty centra jsou, ukáže ta kresba tady těch mých center a kresba klientů, většinou co jim tam chybí, tak se jim objevuje i v tom obrázku, takže to odpovídá ten výklad vlastně i tomu, co oni sami nakreslí. A mám tady obrázek, který vznikl 18.5.2014 a je to kresba, kdy jsme s manželem neměli úplně šťastný den a navzdory tomu, že mě bylo úplně mizerně, tak tohle je důkaz toho, že může člověk nakreslit hezký obrázek i přesto, že se necítí nejlépe. Jinými slovy, když vám bude nejhůř a chytnete po kreativitě, tak se z toho dokážete vykreslit, vyběhat, vyspívat, vytancovat, vypsat příběhem.